Tome Povíře nad Vsetínem, přišla porážka s Jihlavou, asi tenhle vyrovnaný zápas hodně mrzí, že nakonec skončil bez bodu. Tak určitě nás to mrzí, že jsme prohráli takhle o gol 2-1, když jsme hráli, myslím, že jsme hráli dobře, slušně. A mrzí nás to, že jsme neproměnili, měli jsme hodně šancí, bohužel Jihlava nám dala gol na 2-1 takovej smolnej. A musíme se z toho, nesmíme si z toho lámat hlavu, v sobotu máme další zápas prostě, ale a zítra se na to připravíme a jdem dál, no, to je okay. Sám jsi se tam dostal do dobrých dvou střeleckých příležitostí, když jsi se tam sjel vlastně na levej kruh, ale co tam chybělo k tomu, aby to skončilo golem? No, u toho prvního mi tam dal hokejku, měl jsem asi více to potáhnout a vystřelit a u toho druhého jsem to, už jsem to mohl možná dát do backendu a neskoušet to co poprvé, ale Barry chytal dobře, tak má pochvalu. Tak jo, jde na rozhovor.